Fostek! Hop! Yeah. Tak co, máš nasráno v kalhotech? Ty nebyl vlízdanej! Copak je u fízlu novýho urňáku? Dáváme si na tobě záležet, Lumíre. Ale vypadá to rozbledě. Tady vyhrožuješ svědkům. Na mě si dával záležet už bolševik, vole. A kde skončil? V kelu! No, lepšíš se. Kde jsi to tisknul? Hele, hele, urňáku, nedělej ramena! Seď! To by snad stačilo, Karle. Čau, brácho. Popelníky nevedete? Jo, jasně. Co to tu je za exota? Ten buchejc. Petr tu má domluvenou schůzku kvůli nějakému kšeftu. Dělá mu ochranku. Je to bývalý policajt. Dáš si něco? Petr tu má schůzku. Karle, prosím tě, nech ho na pokoji. Musíš mi vždycky všechno posrat. Zatím jsem tě spíš vždycky tahal z malého. A neříkej mi, že ten chabrus šuká ligu. Tak možná okresní přebor, když je ve formě. Ahoj. Vypadni. Ale jestli je to kvůli Ireně, tak... Šukal si už horší, ne? Karle, Irena je pro mě tabu, fakt. A co dluhy? Ty jsou pro tebe taky tam. Dluhy? Jaký dluhy? Půjčil ses u blbý firmy, vole. To není spořka. Jestli jim to nevrátíš, tak ti nechají okrouhat prsty pilkou na železo. Au! Momentálně žádný prachy nemám! Au! Počkej, odkud to víš? Rychle to sežeň, radím ti dobře. Prodej kvartýr, auták, starou. Hlavně jim to do úterka vrať, jestli se chceš mít čím šťourat v nose. A nemůžeš to nějak zařídit přes policajty, to je přece vydírání, ne? A kdo myslí, že mě za tebou poslal, ty debile? Ministr vnitra? Děláš pro ně. Ten víkend jsem ti dojednal k dobru, tak se koukej snažit. A žádný blbosti. Kam na ty šunty chodíš? Jeden horší než druhý. A tenhle je všech šuntů futrál, akorát ti jednou vybere kasu. Co mám udělat, abys to věděl? Proveď sem něco. Ne, ne. Ty ne. Tak dobře. Seženu garzonku. Slibuju. Za měsíc. Ludvíku.
Víš, já jenže... že se teď nějakou dobu... nebudeme moc vídat. Počkej, jak to? Já jdu k tetě do Belgie, víš? Budu se tam starat o děti a... Na jak dlouho? Asi na rok. Já nevím. Ty jsi ještě nebyl, máš 20 minut zpoždění. Upíchnul jsem, ne, musel jsem měnit kolo. Dělej, za co vejtám. Ručíš mi za něj? Jmenuje se Křížek. Nomen omen. Když mu dáš prachy, můžeš na ně přísát. Chtěl bych být jak ty, Carlosi. Mít ženský, prachy, korbu, žít si. Hraješ držkou v zemi, co? Co ti mám povídat? Makám v máji na údržbě. 7,5 litru čistá ruka. Puška doma s holkou. Žádná Havaj, znáš to? Tak to neznám. Začínám podnikat. Fajnový pití, grill, kuřátka. Cizinci, hlavně Němci, je o to fakt zájem. To je fajn, že ti to jde. Utečko tě. Děkuju. A čím pak jsi to zasloužila? Děkuju. Řekni, jsem váš otrok. Jsem váš otrok. Jsem váš otrok, paní. Jsem váš otrok, paní. Můžete si se mnou dělat, co chcete. Láďo, hned mi sem přiveď holku, slyšíš? Neboj se, to si babička jen tak hraje. Mámo sakra, proč mi tohle děláš? Vždyť jsem ti přece volal, že přijedem. No. A mami. No co myslíš, že mi kunčovti rostou na stromech, alebo co? Tenhle ten je docent. Jeden titul má vepředu a druhý vzadu. A co tam máš ty, no co, co, prosím tě, vem si něco na sebe. No co? Co tam máš ty? Aha. O, škoda veliký. No tak nic. Mámo. No. No co pak? Nemohla bys mě založit. Já teď otvírám podnik. Loď na Vltavě. Kuřátka na grilu, fajnový pití. Turisti mají zájem, hlavně Němci. Fakt, mami. Ne, ty nejsi na podnikání. Drž se, řemesla. Hey, more, chas mi rokar. Chas mi rominč.
Jeden. Divoká holka. Když se na někoho mávnete, tak vám určitě píchne. No, tak jo. Problém je v tom, že mě se zrovna nechce píchnout. Blbečku. Až to špinavý jako prase. Podej mi nějaký hadr. Ale víš co? Vypadneme. Možná bych ti měl říct, že na to auto nemám papíry. Kradený. Dělej. Dobrý večer. Dobrý večer. Kontrola dokladu. Očistíte si tu značku, pane řidiči? Já jsem z urny Joši. Píchnul jsem. Potřebuješ pomoc? Ne, díky, to zvládnu. Počkej! Pojď sem. To jsem neviděl holku, co krade auto. Jasně. Fízo, to jsem si mohla myslet. Ty máš štěstí, že se s holkama neperu. Jdi do hejnu! Stav se někdy večer v Jaltě, nahoře na Václaváku, zvuť na panáka, na recepci se ptej na Karla. Děláš taky pingla? Ne, vyhazovače v kasínu. A taky tam bydlím. Ahoj. Ahoj. Co piješ k snídani? Pomerančovou šťávu nebo rajskou. Tak to nemám. Čaj? Jak se jmenuješ? Hádej. Luďku, ahoj. Ahoj. Už ti někdo řekl, co je s Věrou? Bude na místě v pondělí ráno, tak kolem 8. Tmavý sportovní Mercedes. Majitel přiletí ve středu, ohlásí krádež. Takže na to budeš mít 2 dny, ale to by pro tebe snad neměl být problém. Brnkačka, pane. No, kdyby se něco zadrhlo třeba na hranicích. Na mě spoleh, pane. Věříš si? To je dobře, to je to, co u nás lidem většinou chybí. Všichni by chtěli úspěch, prachy, moc. Ale bez rizika. Pečený holuby, hospodský keci a pivko. Zbytek dostaneš, až se vrátíš z Polska. No přepočítej si to. Jsme přece solidní lidi, ne? Nechci, aby to znělo nějak vlezlo, ale... jste můj vzor, víte?
To všechno, co jste dokázal. Já jsem také nevyučený. Automechanik? Ne, zedník. Dělal jsem obklady a dlažby. K autům jsem se dostal až na vojně. Neříkám to jen tak, že bych vám chtěl jít do zadku. Vážně jste můj vzor. Chtěl bych být jednou jako vy. Když jsem po listopadu začínal, jeden známý mi přivezl tuhle drobnost z Ceylonu. Jestli chceš podnikat, je to polovina úspěchu. A druhá polovina? Kamarádi, kteří vidí, slyší a nic neřeknou. Proč jsi vymyslela tu Belgii? To mě tak málo znáš. Když mi řekli, co to je, víš? Že musím na operaci a... Zdálo se mi, že už nic nemá smysl. Lásko moje. Víš... Chtěl bych mít děti. Aspoň dvě. Rodinu, jako naši. Chtěl bych se svojí ženou jezdit na Kanáry. Na Krétu. Lásko. Hele. Nic mi do toho není. Ale s těma bobulema bys měl brzdit. Budeš mít bicepsy jak Schwarzenegger, ale péru jak leklou rybu. Kolik? Hm? 3,9. Nepřeháníš to trochu? Já si to nevymýšlím, Igore. Ceny jdou nahoru. Schválně se někde poptej. To je dobrý. Slíbili mi, že mi to za 4 týdny sundaj. Hm? Mohl by za mě zaskočit hrubeš, ne? Tak to domluv. Jseš dobrý, Carlosi. Budeš prej Cholkovským udělat ochranku. Je v rance, co? Řekni mu, ať se na ten svůj vyfutrovaný kufírek dává víc majzla. Řetízek s náramkem je na draka, když si někdo pořídí mačetu. Na terč jsi dobrý, Carlosi. Ale střelil bys někoho.
pátek jsme zabíjeli. Koho? Máš ty trubky? Jo. Pořád jsme si říkali, k čemu to může být. Hele, berte si, kluci, je to fakt lábuš. S kým jste si to říkali? S jedním klukem z údržby. Dělal tam ten závit. Ale že je to k Samopolu, nás ani nenapadlo. Fakt. Kdo je kromě nás ještě teď v baráku? Nikdo. Proč? To je bomba. Hele, Láďo, žádný keci. Víme o tom jen my tři. Jasný. Dělám to ve svým volným čase, pane majore. Pane bože, Hrubeši. Nemůžete sloužit v elitním policejním útvaru a po večerech si přivydělávat jako vyhazovač v baru. Jste jedním z nejlepších, co po revoluci k nám přišli. Z totality nemáte žádnej škralov. S Komančema jste si nezadal. Máte nejlepší předpoklady k postupu. Pochopte to, pane majore. Já se chci vydělat. Ty prachy, co mi dáváte, to je směšný, no ne? Někdy si jistě přijdete na lepší peníze. Pokud se budete starat o lexláky a kurvy, aby nepřišli k úhoně. No a co? Tady si klienty taky nevybírám. Ale v tom je snad rozdíl. Ich habe schon Angst, dass Ihnen etwas passiert ist. Nein, Platz wegen. Entschuldigung. Kennen Sie ihn gut? Ja, ich birke für ihn. Guten Tag. Die Waffen nehme ich. $1,000 Stück. $1,000. Máme k ním i tlumiče. Zatím jenom 5 kousků, víc ne. Die Schalldämpfer? Heimarbeit. Ja. Ich lasse prüfen. Mal sehen. Also, 1,200. Super. Nabízí 12 za jeden. Za tu cenu bere všechny. Kurva, co pak jsem Ježíšek? Tyhle $12 je 36 tisíc korun bítebů, tak to beru. Platí cash. A navíc se ti bude hodit do budoucnosti, je to dobrá partie. Dobře, ukecal jsi mě. Abgemacht. Zbraně a drogy jsem nikdy nedělal. Je to moc riskantní. Kdybych nepotřeboval prachy, tak se na to vyseru. Znáš nějakýho křížka? Křížka? Odkud? Svitka. Chodí tam do sauny na svárko. Povídal, že tě zná? Nevím. Možná od vidění. Motá se tam teď fůra smeták. Jeho fotr si postavil u Benešova vilu jak hrad. No? Chce po mně valuty za 800 táců. Prej na nějaký zboží nebo co? Můžu se poptat. Fajn. Co jsi mu to nakecal? Na co by tvůj fotr potřeboval valuty? Aby si mohl koupit nový bagančata na pole. Krouhne mu, Carlosi. Neříkej, že tě to nenapadlo. Já chci prachy. Ty chceš prachy. A on už je pak nebude potřebovat. Hele. Vypadni, Magore, vypadni. Přestaň mi dělat do hlavy tunel. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, i hned to.
Koukám, jak s ním ta kočička cvičí, co? Dědo Háje, je s ní šťastný. Tomu nikdo z vás nemůže odpustit, viď? A co ty? Kdy ty pustíš tu svou němou tvář k vodě, co? Prosím tě, ten tupec v rozvodu nechce ani slyšet. Prej kvůli klukovi. Debil. Tak ho pust k vodě. A co barát? Já nemám prachy na to, abych ho vyplatila. A on, až aby to prodal, tak se radši nechá zabít. Je to prostě debil. No tak ho zabij. A nechtěl by si to udělat místo mě? To víš, že bych ti to udělal. Myslíš taky někdy na něco jiného? A na co mám myslet? Na toho debila, který mu smrdějí ruce od asfaltu, jo? Jo? A kluka jsi ušukala s kým? Tady rád ti nesmrděl. Vy jste se všichni smáli. Jak jsem byla sťatá, všichni jste se mi smáli. Žádný se mi razí. Prosím tě, neblbni. Nepadni. Všech pět? Kdo pak tě založil? Nemusíš všechno vědět. Ale ten víkend mě zachránil. To ti nezapomenu. Hele. Dostali to dvě báby v restituci. Prodej to za 3 miliony. Slušná cena, co? No a chceš dělat na dosmrti policajta? Nebo v ochranku kde jakýmu Lazarovi? Vrazíme do toho dalších 5 a uděláme z toho perfektní podnik. Pěkný holky, diskrétní služby, zahraniční klientela. No a kde chceš vzít 8 milionů? To zas budeš vybírat kabáty v Esplanáde? Kde žiješ? Na takový projekt ti půjčí každá banka. Založíme firmu, SROčko. Ty budeš ředitel, já jednatel. Podívejte, SROčko, jestli zase spadneš do nějakého maléru. Potřebujeme akorát ručit nějakou nemovitostí. No tak jsem myslel na muže Ireny. Ale ten tvůj švára o tom nechce ani slyšet. Promluv s ním, pane řediteli. Hele, příští čtvrtek mi sundají nips. Půjč mi 20 talířů. Promiňte, pane mistře. Hoď se do klidu, Lumíre. Uklid ho někam. Šaj na mě, nejsem buzná. Takový kšefty mám nejradši. Jenávi. Nalej mi panáka. Říkal jsi, že tě to nezajímá, co bylo před tebou. Jo, a občas jsem s tím i spala. Ale za ty fotky mi platil. Co chce prachy? Který šmejt to fotil? Nikdo. Kurva! Je to toho, řekli jsme si, že spolu budeme hrát férovku. Já s tebou nic nehraju, Karle. Musíš se to rozmyslet sám, jestli to k něčemu je. To, že jsme spolu. Hajzle, jeden! Oh.
Ten kufřík, to je pěkná hovadina. Když se na tebe vyšlápnou, useknou ti pazouru mačet. Neblbni. Dělám to už 8. rok. V Čechách jsou lidi sametoví. Tak rozbít houbu, snad. Ale od toho tě platím, ne? Aby mi ji nerozbili, že? Musíme sebou hodit. Na večer mám hlubany na koncert. Na Gota nebo na co? Na Berlioce. Aha. To je klasika, vole. Kdybych to prošvech, tak mě Eva zabije. Ty to prdele, vole, zabiješ nás. Kde máš fotra, vole? V poledne volal, že se v Paříži zdrží do zejtřka. Znáš tátu, je to světák. Něco tuší, kašlem na to. Prachy má u sebe. Viděli mě s ním odcházet, dali bys to dohromady. Kašlem na to. Kdyby na to došlo, stejně bys nakonec uhnul. Makulový. Fotr se mu prej zasek někde v Paříži. Věděl jsem, že to je obrus. Promiň, Karel ti to už asi řek, ale nešlo by to zítra ve stejnou dobu, anebo v neděli. Ne, to už něco mám. Hele, já za to fakt nemůžu. Dobrý, o nic nejde. Mohli byste mě sebou vzít do Prahy? Ne, nemohli. Autobus mi jedeš za hoďku. No, tak si nasedni. Dík. Dneska mám fakt pech. Ještě ke všemu odešla baterka, auto jsem musel nechat na náměstí. Víš, že znám tvýho tátu? Jo, odkud? No je to tvůj táta, ne? Ten masér na Smíchově, v nádražní. Jo. Občas k němu zajdu z páteří, víš? Pomáhá ti to? Jasně. Je fakt třída. Má slušnou klientelu, samou Smetanu. Když naskládá ty svý fára k obrubníku, vypadá to jak v Monte Carlu. Jako v Monte Carlu. Ty vole, co blbneš? Dělej, sunej mu tu nohu z plynu. Dělej, nebo se vybouráme. Dělej, kurva. Tu nohu z plynu. Kurva, říkal jsem ti, že jenom posere. Dělej. Viděli mi s ním odcházet, debile. No tak dělej. Spolech, Carlosi. Já jsem neonu. Já už nikdy neonu. Před ničím. Znám místo, kde je 60 metrů vody. Skákali jsme tam bungee, když jsem byl v urně. Ale musíme ho k něčemu přivázat, k nějaký traverze, aby nevyplával. Dobrý večer, co se stalo? Vidíte, nehoda. Kamarád Slavy, je tu, hej. Pěkně teda mě. Kde pak? Za volantem nikdy. Ještě bych někoho zabil, ne? Jeďte. Díky. Magore, vylízaj.
Znáš heslo? Chci se podívat. Bude Božena do práce, tak pro mě přijď. Vykoupu se, půjčíš mi nějaký hadry a já vypadnu. Jo, no, jasně. Řekl jsem si, že by ti bodlo něco na zahřátí. Před Bohem, před církví, před tímto shromážděním prohlašuji, že jste řádně uzavřeli manželství. Co spojil Bůh, ať člověk nerozlučuje. Firmu. Budeme mít hotýlek. Podívejme hotýlek. Nebo spíš bordýlek. Bordýlek pro skopčáky, co jsou pro těna. Karlosi, že se tam pro mě něco najde. Třeba v kotelně, co? Pro tebe vždycky ládě. Ah, to nic. Byl jsem včera v bance kvůli tomu úvěru. No a? 20 melounů. Nekec. Jo. Jo. Na ten podnik nám dají 20 melounů, ale budeme muset něčím na oko ručit. Už jsem mluvil s tím švagrem.
Irena by to udělala. Víš, že jo? No jasně. Že by to udělala. Já to udělám, kdy budeš chtít. Karle, ty jsi vážně cvok. Sáhním do kapsy. A zkus odemknout. Tak. Miluji tě. A na dveřích jsem jenom já? Je to tvůj byt. A kde budeš bydlet ty? Třeba se nastěhuju k tobě, když budeš chtít. A kdybych nechtěla? Ten krcálek v Jaltě jen tak nepustím. Příští rok budem slavit Silvestra ve vlastním domě. A zasadíš strom a budeš mít syna. Jděte z cesty. Buď zdrá. Můžu se zdržet jenom chvilku, mám ještě recepci. A, díky, že jste přišel. Ráno odjíždím do Bruselu, pár dní tu nebudu. Dohlídněte na to, je na tom zájem. Jaký zájem? Tady ne. Jak něco zjistíte, dejte mi vědět, ano? Na revanš. Řekni, proč si ho sem pozvali. Třeba mu chtějí dát metal. Je tu ministr, náměstci, doktor. Na prezidiu se říká, že to má starý spočítaný. Nějaký sajerit, co? No, jinak by se o to nezajímal náměstek. Pepku. No, není to fakt. Vždycky se zajímá jen o křivárny. Jde o ten vůz. Koupili ho v autobazaru ve Strakonicích s falešnýma papírama. Podle čísel patřil nějakému podnikateli, který je od dubna pohřešovaný. A co my s tím? Na polstrování se našly rozsáhlé krevní stopy. Na místě řidiče a na zadním sedadle. Aha! Mnoga léta, mnoga léta, mnoga léta, živí jo. Ahoj. Všechno nejlepší. Ahoj, děkuji. Ahoj. Ahoj. Tady máš kytičku. Je to krásný. Tady, Jaroušu, ty jsi ale vyrost. Děkuji. Ahoj, Jardo. Dík, to jste hodný. My jsme to letos na Vánoce nestihli, byli jsme na horách. No, tak pojďte dál. Pojďte. Ty ty životy nezbíráš? Co? No jo. Jaký no jo, to si necháváš? Hezky. Nebuď tak unilý jako táta, jo. Poživuj to trochu. To je dobrý. Tak co, dobrý? Co tě to napadlo, Karle? To muselo stát spoustu peněz. Kdo už by měl držet pospolu, když ne rodina? Lidi jsou dneska na sebe jako psi. Tak jo, moc děkuju. Tak co, Jarouši? Ty náš starouši. To, co zdal klukovi, Karle? Pěkný, ne? Nevidím to rád. Už takhle čumí furt jen na televizi nebo na video. Od tebe to sedí, Jarouši. Zrovna od tebe. Na to, co děláš, ses nemusel učit ani číst. Co je na tom zlýho, že chci, aby se měl líp než já? Vytahovat se na kluka, to by ti šlo. Kurva, drž zobák, Ireno. Aspoň když je rodina pohromadě. Na malou. Otylko.
Lásko moje. Nazdar, Ludvíčku. Jak se máš? Promiň, jdu kapku pozdě. No, podívej se na něj. Zlamal si hnátu, blbec. Ožral se včera jako prase. Vlasto! Vlasto! Vstávej! Je tady Ludva. To byla noc. Dáš si rybku? Ne, dík. Neubyde. Tak si aspoň nalej. Mám kupce na tribuli. Za kolik? Po 200 táců je nedám. Chce nejdřív vidět. Je to sběratel, Skopčák. Příští týden s ním mám spěcha ve Varech. Hele, půjč mi je a když to klapne, převezu ti rovnou prachy. Beru 10%. Sametová provize, ne? Pojedu s tebou. Co blbneš, vole? Podívej se na sebe. Vypadáš, jak kdyby zrovna vylez z popelnice. Vary, Luďku. Co ty víš, co jsou Vary? Na Vary mám nádherný vzpomínky. Jezdíval jsem tam se Sovětama jako ochranka. To byly časy. Šampíko teklo po kolonádě proudem. Až ty buly prodám, objednám si apartma v Pupu a objednám si žranici, jakou nám tehdy dělali. A ráno půjdu nahej až k řídlu. Centex, Tritol, jak jsi chtěl. Teď se podrž, vole. Za 50 hadrů. 45 a nežeru. Ty krávo. Znáš nějakého Chvalkovského? Chodil k vám do fitnessu. Jo, Igor. Ale už tam nechodí. Našel si auták. Někdo ho prodal v autobazoru ve Strakonicích. Bereš? Nic, neslibuju. Mám skromnější zákazníky. Říkalo se, že odjel někam do státu, snad do Kalifornie. Na sedačkách se našli stopy krve. Asi se bouchnu do nosu. Díky. Čau. Já. Tady jsem vám přinesl ten projekt, pane prezidente. No, mluvil jsem o tom se ředitelem. Líbí se nám to. Banka vám dá 7 milionů. Děkuju vám. Jsem váš dlužník. To teda z té provize je 10%. A kdybyste dovolil, pane prezidente, zakoupíte vily, zaplatíme 4 miliony a na rekonstrukci potřebujeme alespoň dalších 5, takže... Takže co? No, chtěl jsem říct, že... Až ti to zapíšou na katastru, požádej si o další úvěr. Uvidím. Chápu. Posledně si říkal, že můžete ručit nějakou nemovitostí, ne? Ano, rodinným domkem. No tak v čem je problém? Až budete vybírat děvčata, zajďte si do Tajska. Stojí to za to. Tak co, udělal jsi s tím něco? Jestli nám neupíšou ten domek na záruku, tak je to celý v kelu, Karle! Karle! Přestaň mi klovat do hlavy, kurva. Irena to podepíše. Už jsem to s ní domluvil. Dám jí 300 papírů. Sex, ne? Seš magor nebo co? Za 30 bude skákat Rydbergry. Tiše, Karle, tiše. Dáme 300 i tomu jejímu. Jenom když to počkrábne. Soukneš to s ním. Je teda cen. Bojí se, že by přišel ten barák. Je 8 milionů, Karle. To nám pokryje kompletní rekonstrukci. A ještě k tomu zbyde na prvotřídní auták. Seru na autáky. Já to nenechám krachnout kvůli nějakému pitomému asfaltérovi.
Buď dáme těch 300 jemu, nebo někomu jinému. Na co si to hraješ, Seroučko? Ty znáš Křížka? Karle, Karle, znáš Křížka? Byl u nás na Silvestra. Proč? Prej se to u něj dá objednat. Za 200 papírů nechá člověka zmizet jak Houdini. Končím až v 7. Chtěl jsem tě jenom vidět. Miluju tě. Už to musím jít. Papa. Ty vole, jdi do prdele! Ty debile! Jo. Máš to? Jo. Je to on? Jo. Kosovský Albánec. Má tu dlouhodobý pobyt. Dlouhý kšefty, trochu porno, trochu drogy. Co je s ním? Nic. Díky. Láďo? Láďo? Lomikare, lomikare, zvu tě na boží soud. To prdele, z tohohle budu mít opak. Host do domu, chlast do ruky, je dvakrát přepalovaná. To ní ti ty legrácky přejdou. Komu si vyblil, že se zbavuješ lidí za 200 tácu? Kluci, neblbněte, pust ho. Pust ho. Karlosi, hele.
Co ty na to? Vršek se přivaří. Tady se to doleje vodou. A rybička už nevyplave. Ten vůl by chtěl udělat vlastní mámu. Počkej, musíš mu říct, co tam dělá za prasárny. To je úplně proti přírodě. Hele, ukazoval jsem ty fotky jeho baráku známýmu, co dělá reality. Ještě tam má safe. Prachy, šmuky, všechno má doma, na banky nevěří. Já myslím, že by to Láďa za melon tu táť střel, ne? Hele, já mám svědomí čistý. Řekni, co je to za mámu? V 16 mě odložila jak morče. Však víš, jak to bylo. Já mám na ty prachy fakt právo, no ne? Co chceš? Kurva. To jsem ale čtverák. Pohni, vole. Pomoz mi s ním. Kde je maminka? Šla nakoupit. Běž do pokoje, Báro. Já nepřijdu. Co to je? Rybička. Chci se podívat. Prdela, Ludvíku. Běž si hrát. Neblázni. Ten čmout měl u sebe akorát 17 papírů. Já vím. Nedělali jsme to pro prachy. Láďovi stačí 7, já nic nechci. Ten auták Igor asi odvez do Německa? Jasně, jak jsme si řekli. Do Vajdenu. Nechal jsem ho tam na parkovišti. Kretén! Prodal ho do bazaru ve Strakonicích. No a co? Hele, Karlosi, proč mám dostat méně než on? Sundej mu kalhoty a spal to. Jo. Mají ho fízlové. Našli krev. To je v pohodě. Prodal ho tam jeden pingl. Sehnal jsem sametový papíry. Hele, skoro mi sedí. Bože, proč tak zve? Hodatí do bytu a zavří tam. Já nemůžu, Karlosi. Nemůžu se jí takhle ukázat. Setři slzu, bratře, a přines louh. Aby jsme tě tam k němu nakonec nemuseli přidat.
Láďo? Stačí, dej to pryč. Láďo? Jo? A má tady kočičku, Láďa. Božka, mám práci. Dělám něco pro Karla. Tati! Boženko! Že nám uděláš gulášek. Jsme vyhládli jako vlci. Hele, jestli to neslyšíš, tak ti na schodech zvedí tě. Kurva, to je bůh. Tak co? Křížek křížku, paní Křížková. Karle, pojedeš taky? Ne, jeďte sami. Podívej, Karle, buď to jsme společníci, nebo na sebe hrajeme betla. Hm? Když jsem se tě ptal na Křížka, tvářil ses, že ho sotva znáš. Přitom znáš líp než dobře. Co ti ten debil nakecal? Nic, nic. Ne, já nechci nic vědět. Kdyby ho scháněl, má novou adresu. Koupil jsem mu kvartýr. Domluvil jsem to s ním. Co? Co, co? Další měsíc je v tahu. Než to Irina zdědí, to taky nebude na počkání. Kurva, jak to se mnou mluvíš, SROčko? Já nejsem žádný smeták. Budete platit hotově nebo převodem, pane řediteli? Hotově. Dobře, já to tady připravím. Karle, ukaž mi člověka, který ti dá úvěr 8 melounů na zástavu domku, který má hodnotu sotva 3. Já toho člověka mám, ale on už tam taky zítra nemusí být. Zaruč na úvěr. Vaše paní je skvělý řidič. S ní se nemusíte bát ani do pekla. Děkuji. No, už jsem na cestě, spozdím se tak 10 minut. Co? Ne, ne, ne. Žádná ženská, nějaký hoch z kriminálky. Bravo. Škoda, že nejste o 20 let mladší, hned bych vás koupil. No. Tak jakže se jmenoval? Chvalkovský. Igor Chvalkovský. Ach, no jasně. Byl to nějaký podnikatel. Eclák. A proč byl? Potkal jsem ho párkrát ve fitnessu. A dál. Je nezvěstný. A je na něm zájem. Člověče, vy jste komik. Jakže vám říkají? Hošek. Major Hošek.
Co se děje? Hádej. Čekám, co mi k tomu řekneš. Od 11 tě scháním po celý Praze. Mám volné jary, ne, sám jsi mi to podepsal. Jo? Dobrý den. Ježíš, promiň. Ježíš ti možná promine. Pojď dál. Píchl jsem do vosího hnízda, co? No, do něčeho si píchnul, rozhodně. Ale po mně chtěli, abych jim to vysvětlil. A já ani nevím, co. Něco tu pro tebe mám. Hm? To je sebranka, co? Od pohledu mi smrdějí křivárnama. Chválkovský byl jejich kámoš, žádnej vexláček. Tohle je šnábl. A kde je šnábl, tam jsou kradený auta, pistole, samopaly, Semtex. A to jsou libový keci. Ne, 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 žádný keci. Hele, jestli to umíš dokázat, tak polož důkazy na stůl. Ty vole, jdi se vycpat, Jarine. A jdi do hajzlu, sakra. Podívej se, proč to tady válíš? Tím děláš ramena na holky, nebo co? Myslíš, že by tihle prodávali vojetou škodovku někde v autobazaru ve Strakonicích? Ne. Ale přivede mě to k ním. Bruslíš na tenkým ledě. Berane. Počkejte, přece to tady nenechám, ne? Prosím vás, pojďte, pojďte. Kolika si takový podnik nese? Zajímá mě to obchodně, že bych se třeba do něčeho takového pustil. Jste Ludvík. Jo? Myslel jste, že budu mít kopyto a rohy. Už jste někoho krouhnul. Pan Slávek říkal, že všechno bude probíhat diskrétně. Jasně. Prosím vás, nevíte, kde je moje žena? Pracuje tady jako servírka? Nevím. To je asi taková... Říkala, aby za mnou do práce nelez. Myslela jsem, že... Já... Co říkáš? Já ti vůbec nerozumím. Máš přece svátek. Jsem ti přinesl kytku.
Prosím tě, běž už domů. Petr říkal, že to umíte nějak zařídit. Je to tvůj muž, Jireno. A táta Jardy. No, muž. Tak dvakrát do roka, ještě mizerně. Nechtěl bych se rozplakal, ségra. Šukáš každýho, kdo si řekne. Nemáš nouzi. No, zatím si nikdo nestěžoval. Hele. Jarda vám to ručení nepodepíše. Na to zapomeňte. Stejně jsou to všechno jenom keci. Petr říkal, že to stojí 100 litrů. Kde bych tak na to asi vzala peníze? Půjčím ti, jestli ti jde jenom o to. Tak je to tady, jo? Jo. Je tam česneková marináda v tom a grilovací koření. Mm-hmm. Myslím, že to bude dobrý. Jo. Tohle vem na umytí. Dobrý, já to umeju, jo? Přinesu další. Tohle, abyste se přeučili. Extra třída. Viď, Radko? Žádnej český šunt. Ano. Jarouši, padej. Padej nahoru, nemusíš ještě všechno vědět. Dám ho spát. Seď! Kurva, Ireno, přestaň na chvíli chlastat a starej se o toho kluka. A ty nám udělej kafičko, jo? Půjčím ti nějaký prachy. Vem jí k moři, třeba to dát ještě nějak dohromady. Tak je to moje ségra, ne? Tak se nediv, že mi záleží na tom, že jste na sebe jak psi. Karle, víš, jaký mám na baráku dluh? Kurva, Jardo, neser mě. Dluhy budou vždycky, ale my nebudeme. Ty to víš, že ti kdy kdo šoustá? Jeden jí vozí až před barák. Mám z nich strach, Karle. Řekla mi, že zná lidi, kteří mě zabijou, když jim dá prachy. To jsou takový keci. Tahá si triko. Já vím asi, jo. Postavil jsem ten barák vlastníma rukama. Každou cihlu jsem měl v ruce. A teď, abych se tu bál. Hele. Rozjíždím velký podnik, hotel. Když se mi zaručíš za úvěr, dám ti ochranku. Počkej, jak to myslíš? Chtěj nějaký barák do zástavy, kdybych nesplácel. Co ty na to? No nic, no. Tak si to projít hlavou. Vážené spoluobčanky, vážení spoluobčané, vítám vás při této slavnostní příležitosti. Samozřejmě vítám celé městské zastupitelstvo a především, myslím, že nejsem sám, srdečně vítám naší váženou, milou spoluobčanku, paní Anu Včelovou. Dnešek je jedním z kroků, když se v naší nové době můžeme znovu přiblížit naši staleté. Můžeme se k ní hlásit a můžeme také pro ní něco udělat, tak jako ona udělala pro nás. Protože díky listopadu 80. Kde je? Posilňuje se na to. Sametu, už se nemusíme stydět za starobylé... Jděte do hajzlu, seru na vás. S vám přijdu tak akorát do malé rudé bilové. Hele, je to tvůj kámoš. Vypadal, že mu hráblo. Řval, že jí krouhne tady, především. Mával pistolí, že mu je prej všechno jedno. A všechno, čím 40 let zdobili naše města. Ale k věci. Díky významnému příslivu naší spolupčení, který vlastně sousedky naší zdovolení... Co by nešla? No, nejím si rád mý prachy. Můžeme vole, ještě se ustřelíš pytlík. Zaplať to. Nekrounu svině. Drahu.
dlouho očekávám. Ale on jim chce dát získat papír na tu postranu, kašnu a slovo. Prosím. Humorový slovo. Sen se stává skutečností. Vzpomínáš, Láďo, jak jsi jednou spadl pod jez? Kolik ti bylo? 8? No, asi tak. A já jsem tě vytáhl, viď? No jo. Já jsem tě nechal utopit, ty kryble. Proč? Proč mi to říkáš? Dlužíš mi to, Karlosi. Když šlo o toho Jugoště, tak jsem ani nemuk. Jaký je v tom rozdíl? Počkej, počkej. Mě jde o holku. Mám dluh 400 papírů. Byli za mnou nějaký vymahači, že mi ji unesou, když to nevrátím. Urvo, nezabijej mě. Já ti ty boli dám. Jsou to... Seru na vás. Karlosi, prosím tě. Jdi do hajzlu, tohle je váš kšeft. Myslel jsem, že o tom víš. Řekne jen, že přiveze rybku. Ne, v tomhle nejedu. Karlosi, prosím tě. Leží tam v osobáku v Igelitovým pytli. Slul s ním ani nehnem. Má snad 2 metráky. Kurva! Pustovský panáček jede do Rokycan. Nešerně, nebo se po tobě projdu. Pustovský panáček jede do Rokycan a má za to. Ty vole, co blbneš, Karlosi? Nenechám se od toho debila udělat do maléru. Ty vole, to by snad hrabe, ne? No podívej se na to, ty vole. Nech se vyšetřit. Ty se nech vyšetřit, ty přichouši. Počkejte, kluci, tak radši se dohodneme, jak to rozdělíme, ne? Co, Ludo? Je to do hlavy, kde jaký musíme táknout. Že vaří lidi v kyselině, všude, kde byl. Jedem. Pojď sem. Moc toho ví a blbě kecá. Měli bysme si něco udělat, než nás dostane do maléru. Přemýšlej o tom. Mohlo by to něco chodit. Třeba bych ti mohl pomoct překryt ten dluh. Jo. Fénix. Zrovna jsem se narodil. Gardo. Ahoj. Máš chvilku? Pece. No. Hele, potřeboval bych tu zastavit. Můžeš být klidný, je to bez rizika. Jsme přece rodina, ne? Teď jsem byl Ireně za svědka. Nezlob se, Karle, nemůžu. Nic jiného už nemám. Chci, aby po mně aspoň něco zůstalo klukovi.
Od kdy hulíš? Ty neříkej to Ireně, ona to nemá ráda. Tak nic, no. Kdyby jsi to rozmyslel, víš, kde mě hledat. Zastavme někde u popelnice. Jeď. Můžeš jezdit v takovémhle krámu. Tak mi kup nový. Ty nepůjdeš se mnou? Ne. To je tvoje věc, to si vyřiď sama. Vysraná, ty vole! Že mi ale věříš, co? Moc bys jsi nepomohl. Tu máš, to je tvoje. No jo, díky. V životě nepovede. Když budeš švanit, povede se ti, že tě zašijou. Strčí tě do díry. Za vraždu mámy vyfasuješ 20 let. Hm.
Děkuju, pane. Do prdele. A dobrý večer. Řidičský a občanský průkaz a doklady od vozidla, prosím. Vystupte si. No tak co se děje, pánové? Pil jste před jízdou nějaký alkohol? Vystupte si. Teď mě znáte, víte, že jsem abstinent. Dýchněte si. Ale, no tak pánové, jsme lidi, ne? Vždyť se nějak domluvíme. Tak kolik? Kolik čeho? Posaďte se. Chcete si zavolat? Mohu. Bohužel, zrovna máme poruchu. Věříte mi? Policisté, kteří vás zadrželi, tvrdí, že jste jim nabízel úplatek. No tak. Tak to si patrně špatně vyložili. Chtěli, abych zaplatil pokutu za rychlou jízdu. No, aby bylo jasno, pane Vychodil, tady jste na oddělení vražd. Aha. Komu jste chtěl volat? David? Mhm. David? Mhm. Proč David? Proč ne? Proč ne? Já chci Ludvíka. Ludvíka už máš. Bude to David. David byl král. Ludvík taky. Mhm. Mhm. Ale David zabil Goliáše. Přestože byl takhle veliký. Scháním Luďka, nevíš o něm? To je snad tvůj kámoš, ne? Jestli ho uvidíš osobně, zruš to! Co je? Co by mělo? Cenal jsem záruku na ten úvěr jinde. Luďek je kreten! Kecá o tom po hospodách! Už o tom ví kdekdo! Jestli si něco neuděláš, tak nás do té župy stáhne sebou! Musíš se krouhnout, Carlosi! Jeho i Láďu! Láďa koupil ho rád sudu a je na zahradě, idiot! Karle! Už to není jako dřív! Teď máš odpovědnost za firmu! Můžeme se mít jako prasata v žitě! Přece to neskurvíme kvůli těm debilům!
týden, no? Svou světničku. Jen dva prstíčky strčíme, jen se trochu ohřejeme, hned zase půjdeme. Dokonáno jest. Radujme se! Prosím tě, pojď dál. Co chceš? Vysíš mi 200 papírů. Cítit potem. Proboha, Luďku. Ty prachy dostaneš. Už sem nelez. Dej mi něčeho napít. To si strč do prdele! Co jsi jim nablila, vykop to? Nic jsem jim neřekla, jenom to, co jsi chtěl, Karle, prosím tě! Věř mi, Karle! A co mě teda ptali na firmu? Já jsem jim nic neřekla! A co mě ptali, čím nejčíme za úvěr? Co? Mě se taky ptali, já jsem jim nic neřekla, Karle, věř mi to, prosím tě! Nemyslíš, že se z toho vykroutíš? Ty zjítíš barák, ne já. Ty jsi se nechala šoustat nějakým smetákem, který tě naváděl. Kolik ti slíbil Petr? Tvůj melounu? To není pravda, Karle. Jestli jsi něco nabila, budeš sedět. A po 10 letech bas se o tebe nevopře kolo, ani v ožralý úchyl. Budeš akorát vymetat hajzly na hlavním nádraží. Proč mi to děláš, když jsi můj brácha? Nejsem tvůj brácha. Nemám žádnou rodinu, nemám ségru ani mámu. Vynali jste mě z baráku, až jste mi nebylo 18. Vždycky ráda! Ráda? Ráda? Tak ujadu? Už jsi začala schánět někoho, kdo to hodně je? Nevej! Tak co, proflákla něco? O tobě? Cokoliv. Mohla? Fénix. Myslíš moji firmu? Stavíme bordely. Jsi v pořadí. Co Petr vychodil? Co je s ním? Nedávno ho zbalili. Řídí nalitej. Já z bordelu. Dostal medaily. Něco mi na tom nesedí, Carlosi. Co? Jo.
Dostal jsem na tebe stížnost. Jo, Vodko. Jezdíš prej nalitej, je to pravda? Nalitej? Kdy? Co blbneš? Zpívej. Co je? Zpívej. Ptali se mě na Lučka. Prý, že střílí lidi. Lidi jak šep, že se to o něm říká. A pak je dává do sudu a hází je někam do přehrady. A dál? Co dál? Nic? Ptali se, jestli jsem u něj viděl pistoli. Potřebuješ něco? Ne. Máš byt. A teď budeš mít ty prachy, který se mnou nemá nic společného. Karle, neštvi mě. Chceš, abych ti pořád říkala, že mě prachy nezajímají? Kašli na to, Iveto. Kolem mě to teď smrdí krchovem.
Můžu vybrat akorát milion, navíc nemám podpisový právo. Někam to schovej. Ne, do banky. Jsem sračka. Totální sračka, Aldo. Nedokážu to. Když na to myslím, tak je to jednoduchý. To nemá smysl. Přitom by stačilo jenom chvilka. Kurva! Mluvil jsem s tím doktorem. Byl ty dva roky ve státech. Tady to nedělají, ale ve státech to umějí, v některých případech. Keci. Chodím k profesorovi do Střešovic. No, chodím. Trošku se nakloňte dopředu. Řekl mi to jasně. Když si to přeložit, Karle. Ten doktor říká, že se musí udělat rychle, než ty konce, co se mají spojit, budou mřou. Říkám ti, že jsou to keci. Proč by to přede mnou zatloukali? Nevím. Ta operace vydává krát na 300 tisíc doláčů. To je velký důvod, nemyslíš? Drž se. Tak, pane Hrubeši, budeme opatrně protahovat nohy, ano? Ahoj, Karle. Jezdí. Roztáhni nohy. Opři se. Dost bída, co? Když už si ani my nevěříme. Nech nás na zemi. Dali si něco k pití. Zařídil jsi to tady jako pevnost, co? Prý máš syna. Jo. Krále Davida. 53 cm, 3,40 kg. To je moc nebo málo? To je kus chlapa. Hele, Karle, já vím, že je to teď asi blbý, ale já ty prachy fakt potřebuji. Nalej mi trochu šťávy. Chci jen to, co mi patří, Karle. Stejně je to moje zásluha, že vám to tady všechno spadlo do klína jak hruška. Potřebuju 9 milionů, Ludvíku. Na operaci ve státech. Nic jiného už mě nezajímá, jenom ty moje haxny. Jestli mi nepomůžete, stáhnu vás sebou, všechny. Tady to je. V osudech, v Olouhu, v Opřehradě. Seru na vaše baráky, vaše firmy. Seru i na toho tvýho fakana. Jestli nebudu chodit, nemá nic smysl. Mám pro tebe slabost, hochu, a ty to víš. Proč to neuděláš sám? Zajímá mě to čistě ze zvědavosti. Máš zábrany, protože ho znáš, nebo je to jen z technických důvodů? No, asi obojí. Řekl jsi, že to splatíš za měsíc. Ano.
Já říkám za 3. Děkuju. Dodrž ten termín. Jistě, umím být vděčný. Až budete něco potřebovat. To je konec. V téhle zemi už nikdo nechce dělat. I nájemnej vrah si radši najme vraha, než by to udělal sám. Je žádný podrobnosti, ano? Jak to jde? Sedne, ne? Jo. Řekni Slávek, o co jde. Jo, a tobě řek, jakou chci zálohu. Jdi do hajzlu, ty debele vylízanej. Slyšíš, jdi do hajzlu. Takhle to přece nemůže skončit. Ahoj, Petře. Proboha, Karle. Odepsal jsi mě? Ne. Vždyť jsi vyzvedl 1 000 000. Já ti to nevyčítám. Drž hubu, kurva. Nechával jsem ty vzkazy na záznamníku. I u vlastní. Proč jsi nevozval? Já ti to vysvětlím. Ježišmarja, Carlosi. Potřebuju 9 000 000 na operaci ve státech. A ty mi je seženeš. Někdy si půjč, nebo něco prodej, mně je to jedno. Mně už na ničem nesejde. Ti se vycpat. No tak to zmáčky! Zmáčky to, ty frajere! Prodám ti svůj podíl ve firmě. Má cenu 20 000 000. 20 000 000? Firma je v konkurzu! Má samý dluhy, dostaneš velký kulový. A za co vlastně? Za co vlastně? Já jsem chodil po svatpiky, já jsem spal u patky. Hledal konexe. Moment, předám. Vychodil, prosím. Petře! Petře, prosím tě, dostaň mě odtud! Udělej, co po tobě chtějí, Petře. Máš na to 10 dní. Nejdřív krouhnu jí a pak tebe. Vždycky jsem věděl, že jsi šmejt. Právě teď s vámi nemůžu mluvit. Nechte mi vzkaz, máte na to minutu. Tvoje. Tady vychodil. Petr vychodil. Pane majore, zvedněte to. K čemu
Co je? Jdou po mně, chtějí 20 milionů. No, tak jim je dej. Budu mluvit, řeknu vám všecko. Ale zase přijdu. Když s nějakým advokátem, budete mě krmit marmeládou, ne, nechci. Ne, ne, budu mluvit, přísahám. Dobře, tak za 20 minut. A proti hotelu Olšanka. Budeš tam sám. Jitko, přijdu za půl, za 3/4 hodiny. Víš co? Zavolej mi taxíka. Jitko. Jdi do hajzlu. Koukni se na sebe. Prohlídni si ten kutloch někdy v denním světle. Jo, já vím. 5 skleniček, každá jiná, špinavý okna. Roztraný křesla, to už jsem slyšel. Víš co? Ty nepotřebuješ ženskou. Ty potřebuješ kurvu. A i ta ti dá po hubě, když z ní slezeš jen proto, že ti zavolal nějaký kripl. Chce mě zabít. Kdo? Mozíčkář? Unesli mi ženu. Unosy nedělám. Už to hlásil? Přece víte, co je zač. Nechá nás odkrouhnout jak králík. Ty se za mě stydíš, Péťo? Potřebuju ochranu. Kde jsou ty sudy? V který přehradě? Ty jsi vám přece už říkal, že já nevím. Tak počkejte! Já o tom vážně skoro nic nevím. Jen se mi něco doneslo. No? Vzpomínáš na to léto, ten rok, co jsme spolu začali chodit? Myslíš tu bouřku? Řekl mi, jestli mi někdy zahneš, zabiju tě. Cítila jsem, jak jsi ježí chlopky na zádech. Z toho, jak si to řekl. Udělal bys to? Karle. Najdi si někoho. Někoho, kdo za to bude stát. Já si budu chtít někoho najít, tak ti to řeknu. Kurva, kde to nic mi nedlužíš. Tak už to prostě chodí. Taková je příroda, nebo Bůh, jestli nějaký je. Není. Neboj se, žádnej Bůh není. Je tam samý bahno. Smlouvu s báňskou službou jsme neprodloužili. Zítra v poledne to tady zabalíte.
A jestli myslíte, že zavoláte zase ministrovi, tak na to zapomeňte. Mluvil jsem s ním před 15 minutami. Další prostředky na to, abyste ze sebe dělal mediální hvězdu, už nedostanete. Skoro bych řekl, že vám to vyhovuje, že jsou ty Grázlové na svobodě. Leď si svýho Pepku a drž zobák. Řekl bych, že jste si na nos nechali nasadit bulíky, hoši. Nech to. Nějaký vtipálek si z vás vystřelil? Vy jste to sežrali. To budete muset ještě vysvětlit. Šéfe, telefon. Cole! Ano. Jasně. Ano, můžu potvrdit, že pátrání, které provádíme na Orlické přehradě, souvisí s vyšetřováním velmi závažné organizované trestné činnosti. Gratuluju. Tu televizi jste si k tomu cirkusu objednal? To bylo sexy. Na tomhle případu si uděláte reklamu. No, ale jestli si od toho něco slibujete, tak to jste úplně vedle. A reklama z vás ministra neudělá. Jděte do hajzlu, ano? Co, prosím? Co jste to... Jak jste Hele, to myslel? Hele, náměstku, vykašlete se na to. Pojďte se podívat. Pojďte se podívat! Tohle to je naše práce, žádný lejstra, tohle to 6 dní v týdnu! No pořádně se podívej! Znamená to něco? Ne. Pokud jsi tam, kde jsi. Já? Co já s tím mám co společného? To jsou tvoje kšefty. Tvoje kšefty, moje kšefty. Je to jako v dominu. Vytáhneš jednu kostku a hra skončí. Zvu tě na večeři. Ne, mám ještě dozorčí radu. A chyběl bys tam? Láďo, co se děje? Přinesem ti tu kazetu, co jsi chtěl. Ptám se, co se děje. Co jako? Kurva, neser mě. Proč jsem pro tebe musel poslat? Proč jsi nepřišel sám? Byl bych přišel sám, fakt? Kurva, mám tě za ty roky přečtenýho. Smrdíš potem a chlastem. Je z tebe cítit podraz. Je mi zle, Karlusi. Než jsem se tě ujel, Láďo, zestrabil tě kde jaký šmejt. Vzpomínáš si na to? Tak kurva, vzpomínáš si na to? Vzpomínáš si, že jsem to byl já, kdo z tebe udělal člověka? Jo, jasně, že si vzpomínám. Jsem ti vděčnej. Myslej na mě už 14 dní. Na každém kroku.
Já nežeru, nespím. Mě už se ani nepostaví, Carlosi. Kurva, nechlastej, prochlastáš si mozek. Je mi zle, Carlosi. Já jsem úplně na dně. Dostanu tě z toho. Jak? Jak by si mě z toho mohl dostat? Vem auto a přivez Ludvíka. Když mě na zdraví svýho Haranta odpřisáhne, že Iveta zůstane mimo, může to všechno hodit na mě. To myslíš vážně? Když mě to odpřisáhne na zdraví svýho kluka, můžeme to na tebe hodit všechno. Úplně všechno. Jo, úplně všechno. Když budu mrtvej. Ale Ivetu z toho vynechte. Já se jdu. Hele, Carlosi, nemohl bys mi dát nějaký prachy? Iveta mi nic nedá, až se zastřelíš. Proboha, co po mně chcete? Mě je strašně zle, já chci jít domů. Viděla jste tu obálku? Ne. Myslím, že ne. Víte, co v ní je? Jak bych to asi měla vědět? Jedeme ve středu na dovolenou k moři. Já ještě nemám zabalený věci. A... Můžete se podívat. Kluk je nemá sám. On má určitě strach, co se se mnou stalo. Třeba tam jsou peníze. Klíče. Nějaký fotky. Nemáte tady nůžky? Sundej si to. Řekni něco. Kde máte klíče od sklepa? Tati, kam jdeš? Belko, holčičko, běž k mamince. Odveďte si to dítě. Pojď. Mám ho. Karle Hrubeši, tady major Smola. Víte přece, že to nemá smysl. Odložte zbraň a otevřete. Karle Hrubeši, tady major Smola. Víte přece, že to nemá smysl. Odložte zbraň a otevřete. Zavolej mu. Pane Hrubeši, tady major Pouzar, ředitel... Jestli se někdo pokusí dostat dovnitř, tak se zastřelím.
Policie, otevřete dveře! Jmenujete se pan Křížek? No, stalo se něco? Oblečte se, půjdete s námi. Na vaši odpovědnost. Prosím. Karle? Karle, chci tě vidět. Potřebuji s tebou mluvit. Prosím tě. Karle, prosím tě. Pane Hrubeši, já teď za váma půjdu. A nebudu mít sebou zbraň. Jarine. Jarine, počkej. Není to pitomost. Ten grázl za to nestojí. Jestli se střelí, tak z toho budou všichni ostatní venku. Úplně všichni, Pepku. Pane majore, chce s vámi mluvit ministr. Řekněte, že mu zavolám, ať to tady skončí. Dobře, ale bez hadru. Chci vidět, že to není bouda. Oko dvě tady vel. Něco novýho? Mám ho. Stačí říct, teď mi vypadá klidně. Doufám, že jsem se ve vás nespletl, Karle. Některý kolegové tvrdí, že jste cvok, ale já jsem četl vaše papíry a myslím si, že žádnej cvok nejste. Jmenuji se Pouzar. Proč mě nesejmou? Kolik tu máte povykýřích snajperů? Tři? Čtyři? Tři. A kdo za to ponese odpovědnost, až o ten kripl zastřelí? Asi pán Bůh, ne? Můžu si dát panáka? Mám ti taky nalejt? Co je si vetou? Nic. Zadrželi jsme ji. Řekl bych, že toho asi moc nevěděla o tom, co jste dělali, co? Když se zastřelíš, tak to ostatní všechno hoděj na tebe. To dá rozum, ne? Na tebe a na Ivetu. Ta holka si to nezaslouží, nemyslíš? Kurva, ty mě chceš dostat, co ty parchante? Ne, Karle, já chci... Možná to bude znít blbě, ale já chci spravedlnost pro všechny. A ty, ať si už udělal cokoliv, si podle mýho potresta nejvíc než dost. Chcete říct, že tohle mi udělal Bůh? To asi ne. Existují přece i nevinný lidi, kterým se stalo to samé, co tobě. Rok od roku je to horší. Gambleři, feťáci, gangstři v oblecích, který zvou na recepce a my jim venku musíme hlídat auta, protože budou pořád o krok před náma. Teď ještě lidi nacpaný jako sardinky do sudu a zalitý louhem. Buď rád, že nemáš děti. Vy je máte? Jo. Kluka a holku. Na gimplu. Nehrajou, nefetujou. Snad. Jsem na ně pyšnej.
Karle, sedíme tady už spoustu hodin a nedává to žádný smysl. Co kdybychom si dali voraz? Najedli se, trochu si odpočali a pak se k tomu vrátili s čistou hlavou. A co kdybych vám navrhl něco jiného? Udělám vám do hlavy tunel a pak se odbouchnu. Co vy na to? Když jsem se rozhodl, že za tebou půjdu, musel jsem počítat i s tím. Ale čím díl si tady povídáme, tím spíš si myslím, že to neuděláš. Řeknete jim, ať jsem pustí. Proč ne? Ale to bys mě musel dát tu pistoli. Sebe můžu riskovat, ale že bys udělal něco jí, to ne. Ale blbost, víte přece, že bych Ivetě nikdy neublížil. To ne, to si na triko nevezmu. Hele, přestaň mávat tou bouchačkou a já ti slibuju, že vám dám 5 minut. 5 minut na to, abyste si mohli promluvit. Co se tam sakra děje? Nevím, nějaký bordel. Co je? Dobrý. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Ty vole, ty jsi mi dal, Jarine. Co, jaký to bylo? Co? Je živej. Akorát se škrábnul na noze. A ty? Na mě slik se posere, co? Je mi hrozná kosa. Jasně. Hele, fakt dobrý. Pepku, já jsem mu něco slíbil. Stůjte tam, nemůžete! Pustej, ať se s ním může rozloučit. Karle. Jednou jsem ti řekl, že bych tě zabil, kdybys mi zahnula. Vzpomínáš? Jo. Ty víš, že si to pamatuju. Chci ti jenom říct, že už to neplatí. Že si od teďka můžeš dělat, co chceš. Já vím, Karle. Že si, kurva, musíš dělat, co chceš. Rozumíš? Jo, rozumím. Ten strom už asi nezasadím, co? Třeba jo. Myslím, že nikdo nikdy nepochopí, jaký to mezi náma bylo, viď? Tak pojďte. Iveto, pojďte. No tak, pojďte. Pojďte. Ne. Pojďte.